Já si mám říct jednu jedinou věc, která mě nejvíc namotivovala studovat fyziku, tak to byl přístup paní profesorky Musilové, která s takovým zaujetím a s takovým entuziasmem byla schopná a ochotná kdykoliv vysvětlit úplně cokoliv a sama se tím zabývat a vysvětlovat to, dokud to prostě ten člověk neuměl. Jo, tak tohle bylo prostě pro mě takový ten moment, kdy jsem si řekl, jo, tady jsem správně. Takový chci jednou taky být. S dobrým učitelem, s dobrým vedením je schopen se to naučit úplně každý. Když jsem to zvládl, já to zvládne každý. Ne, vždycky ty stereotypy pro těch fyzicích to také rozšířené platí. Jsou to úplně normální lidi. Nějaké extrémy najdeš úplně v jakémkoliv oboru, prostě kopíruje tu Gaussovu křivku úplně stejně jako jakákoliv jiná společnost. Jsem takový chodící důkaz toho, že fyzik může mít holku.